Když dva dělají totéž, ještě pořád to není totéž. Toto známé úsloví platí v mnoha ohledech lidských životů. Ale někdy je to trošku jinak. Jihočeská firma Forestina vyrábí dva druhy zahradnických substrátů, které se jmenují podobně, ale nejsou úplně stejné. O tom, jaké jsou rozdíly mezi těmito substráty, si budeme dnes povídat s hlavním technologem firmy, panem Petrem Horňákem. Ale než se dostaneme k tomu, Petře, možná by bylo dobré všeobecně říct, co to je zahradnický substrát. Zahradnický substrát se skládá z několika složek. Obvykle se jedná o směs rašelin v různém poměru, případně směs rašelin, která může být ještě obohacena o různé typy kompostů. Je samozřejmě nutné do takovéto směsi dodat požadované množství živin a upravit pH dolomitickým vápencem. Toto jsou hlavní vlastně komponenty, ale samozřejmě zahradnické substráty mohou obsahovat i některé další vstupní suroviny. Možná by bylo celkem rozumné a užitečné si ty jednotlivé komponenty představit, aby každý, kdo nás sleduje, aby věděl, co se v takovém vlastně zahradnickém substrátu nachází. Tak pokud jde o rašeliny, tak používáme při výrobě dva typy rašelin. Jedná se vlastně o rašelinu světlou, které se někdy pro její světlý vzhled říká i rašelina bílá. A dále se jedná o rašelinu tmavou. Možná, než si představíme jednotlivé typy těch rašelin, tak bych rád zmínil pár slov obecně o rašelinách. Rašeliny se v podstatě vyznačují nízkým pH, obsahují velmi nízký obsah živin, jsou nezaplevelené a prosté chorob a škůdců. Možná bychom si mohli říct o těch jednotlivých druzích rašelin, které se nacházejí v těchto substrátech. Tak prvním typem je vlastně rašelina světlá, vrchovištní, které se, jak už jsem zmínil, říká někdy rašelina bílá. Tato rašelina se vyznačuje nízkým stupněm rozkladu, s čímž souvisí i pak její nižší objemová hmotnost. Tato rašelina vlastně dodává do substrátu dostatek vzduchu a upravuje hydrofyzikální vlastnosti toho substrátu. To znamená, že vlastně ten substrát je schopný si zadržet dostatečné množství vody a zároveň má vysokou vzdušnost. No a ta druhá rašelina? Ta druhá rašelina, to jsou tmavé vlastně rašeliny, které se vyznačují vyšším stupněm rozkladu, to jim vlastně propůjčuje i jejich tmavší zbarvení. Tyto rašeliny mají vyšší objemovou hmotnost, jsou teda těžší a v substrátu plní důležitou funkci v tom, že jsou schopní zadržovat více vody a živin. Tmavé rašeliny v porovnání s rašelinou světlou obsahují vyšší podíl huminových látek a zároveň i vyšší podíl některých minerálů. Tyto rašeliny obsahují některé stopové prvky, zejména železo a mangan. No a to znamená, že tyto rašeliny se používají do každého substrátu zvlášť, nebo se míchají v nějakých poměrech? Ideálně je vždycky používat vlastně směs těchto rašelin v určitém poměru, protože, jak už jsme si řekli, každá ta rašelina do toho substrátu vnáší malinko jiné vlastnosti. Substráty, které jsou koncipovány více na bázi těch světlých vrchovištních rašelin, obsahují vlastně vyšší podíl vzduchu. Tyto substráty jsou obecně lehčí. Naopak substráty koncipované více na bázi tmavých rašelin mají lepší zádržnost vody, jedná se o těžší substráty a nejsou tak vysychavé. K tomuto se ještě vrátíme při definici těch jednotlivých substrátů, ale ještě jsou tam další komponenty, myslím, že jste mluvil o kompostech. To je pravda. Některé zahradnické substráty se pak mohou vlastně doplňovat i o různé typy kompostů. V našem případě používáme zelený kompost a kůrový kompost. Než si řekneme něco více o zeleném kompostu, možná bych rád zmínil, z čeho se takový zelený kompost vyrábí. V případě zeleného kompostu se používají vstupní suroviny rostlinného původu. Jedná se o trávu, listí a dřevní štěpku ve správném poměru. Abychom získali kvalitní kompost, tak je nutné dodržet i správný technologický postup kompostování. Předpokládám, že to jméno zelený kompost vychází z toho, že pro to kompostování jsou používané i zelené části rostlin. Není to barva toho kompostu, nemusí spotřebitel potom čekat, když otevře tento pytel, že tam bude něco zeleného. Je to přesně, jak říkáte, zelené komposty mají tmavé zbarvení, ale tento název je odvozen od toho, že se pro jejich výrobu používá i tráva a další zelené části rostlin. Zelený kompost obohacuje substrát o základní živiny, zejména o dusík a draslík, zároveň podporuje aktivitu půdních bakterií a má příznivý vliv na zádržnost vody v substrátu. Je dobré zmínit, že zelený kompost neobsahuje žádné čistírenské kaly ani žádné další rizikové materiály. Druhým typem kompostu je kůrový kompost. Kůrový kompost se vyrábí z jemné frakce smrkové kůry,
která vlastně vzniká jako vedlejší produkt při výrobě mulčovací kůry. Tato jemná frakce kůry se kompostuje a zde je rovněž nutné dodržet správný technologický postup, aby se používal kůrový kompost až po ukončení fáze fermentace a nedocházelo tak ke spotřebovávání dusíku v substrátech. No a čím je tento kůrový kompost užitečný pro život rostlin, respektive pro dobré fungování substrátu? Kůrový kompost v porovnání se zeleným kompostem neobsahuje tak vysoký obsah živin, nicméně má vysoký obsah organických látek a díky jeho vzdušné struktuře vylehčuje vlastně substrát a umožňuje tak lepší vsakování vody do substrátu. Petře, ještě bych se rád zeptal, jak se upravuje hodnota pH u těchto substrátů a jak je to s doplňováním živin? Hodnota pH se upravuje přídavkem jemně mletého dolomitického vápence s tím, že dávka vápence u substrátů, které obsahují i podíl kompostu, není tak vysoká jako v případě substrátů, které jsou vyrobeny čistě na bázi směsi různých rašelin. Pokud jde o živiny, tak substráty jsou vyhnojeny startovací dávkou minerálního hnojiva, která zajistí dostatek živin zhruba na 6 týdnů. Petře, na začátku jsme řekli, že ačkoliv máme k dispozici dva substráty, které se jmenují podobně, tak se přeci jenom v něčem liší. V čem to je? Tyto substráty se od sebe liší použitýma vstupníma surovinama a jejich vzájemným poměrem. V případě zahradnického substrátu produktové řady Forestina je tento substrát koncipován čistě na bázi směsi rašelin s převahou rašeliny tmavé, která se těží v severní části Německa. U druhého zahradnického substrátu, který patří do produktové řady hoštický substrát, je tento substrát koncipován rovněž na bázi směsi světlé a tmavé rašeliny, ale tato směs je obohacena ještě o kůrový a zelený kompost. Díky tomu má tento substrát malinko jiné vlastnosti a zároveň se liší i barvou. Oba dva typy substrátů jsou vhodné pro běžné pěstování rostlin. V případě zahradnického substrátu řady Forestina bych s ohledem na vyšší podíl tmavé rašeliny tento substrát doporučil pro zúrodnění lehčích písčitých půd. Naopak u hoštického zahradnického substrátu, který obsahuje světlou a tmavou rašelinu ve vyrovnaném poměru a má tak vyšší podíl vzduchu a je obecně lehčí, bych doporučil právě pro zúrodnění těžších jílovitých půd. Děkuji, Petře, za vysvětlení a vám všem přeji příjemnější a veselější život s rostlinami.